A pak bys jí chtěl, ty jsi přišel za mnou, tak jsi piškot, jo. Tak si sedni, Orinku. Výborně, ten je šikovný, ano. Pašák. A volno, honem. Utíkej. Arine, jdeme. Arine. Maděným, na Anem, ten je šikovný, výborně. Paša, ty jsi šel za mnou, jo. Arinku, sedni. Výborně, ten je šikovný, ano. Paša, výborně, a volno. Ne, pojď, honem, jdeme. Ani je šikovný, honem, utíkej, výborně. A jdeme. Jdeme, jdeme. Šikovný. Čau. Jdeme. Orine, pojď ke mně, honem. Teda ty jsi frajer. To je frajer. Pašák. No jo, jsi kulka, tak volno.